Ve Vážanech nad Litavou na Vyškovsku ujíždí uměle navršený svah. Ohrožuje suchý poldr, který obec 25 let chrání před povodněmi. Problém prověřuje policie a zabývá se jim taky vedení Jihomoravského kraje. A podrobnosti připojí Dominika Řebíková. Dominiko, vyhlásí kraj stav nebezpečí? Hezké poledne. Dnes se tady ve Váženech sešla bezpečnostní rada kraje a hejtman Michal Hašek nakonec stav nebezpečí nevyhlásil. Odůvodnil to tím, že situace sice je kritická, bezprostřední nebezpečí ovšem obyvatelům Vážan zatím nehrozí. Ta sunoucí se zemina je totiž zatím pouze na hranici poldru. K tomu poldru se ovšem za poslední dva roky přiblížila o 130 metrů. Hejtman ovšem zároveň upozornil na to, že pokud by v dalších dnech pršelo, tak by se ten sesuv mohl zrychlit. Voda by ho totiž urychlila. Teď tedy poldr obec chrání před bahnem z polí, které jsou nad ní. V roce 1990 ta voda a bahno tu obec zaplavila. No a tehdy při povodních tady dokonce zemřel člověk. Takže ten poldr, mít ho suchý a čistý, je pro obec opravdu velice důležité. Ta umělá hora je v podstatě staveniště, je to skládka, kterou obec původně schválila jako motokrosovou dráhu nebo jako sportoviště. Majitel tam ovšem začal navážet zeminu, no a taky stavební suť. Naváží tam nekontrolovaně, ta zemina už je i na cizích pozemcích, no a samozřejmě největší problém je to, že se blíží k tomu poldru. Obec se snažila tady tomuto bránit skrze různé úřady a zatím marně. Teď už ovšem tady na ten boj proti tomu sesuvu není sama. Hejtman Jihomoravského kraje chce mít do konce týdne na stole návrh, jak nejlépe tu situaci řešit. Já bych byl rád, aby se v co nejkratší době našel právní postup, který jim pomůže a zabrání v tom, aby tady dál někdo v úvozovkách podnikal protiprávně, respektive proti vydaným rozhodnutím stavebního úřadu. Obyvatelé Vážan nad Litavou se obávají rostoucí skládky hlíny a stavební suti nad obcí. Hrozí, že jim zasype suchý poldr a obec tak bude bez protipovodňové ochrany. Majitel pozemků na skládku naváží materiál dál i přes zákazy. Hejtman Michal Hašek zatím nevyhlásil stav nebezpečí. Nevyloučil ale, že v příštích dnech nezmění názor. Vážany nad Litavou dnes a v roce 1990 záplavy tu vystavili tragický účet, jednu mrtvou a několik zraněných. Rostoucí kopa hlíny a suti, Damoklův meč visící nad obcí, kvůli ní hrozí, že 26 let starý scénář by se mohl brzy opakovat. Pokud se kopec hlíny a suti ještě posune, mohl by zasypat tento poldr, který chrání Vážany před velkou vodou. Před rokem to bylo na hranici tady toho zeleného pole. A během roku se ta skládka posunula až, jak je tam ten strom. Ke zničení protipovodňové zábrany přitom teď podle statiku stačí první déšť. Stavební úřad další navážení hlíny zakázal a poručil majiteli pozemků rozpadající se skládku odstranit. Bez výsledku. Desítky nákladňáků denně jezdí dál. Nevím o tom, rozhodně nic nevím. Takže máte jenom prostě normálně nakázaný, jako sem vozit nějakou hlínu nebo tak? Ano, přesně tak. Majitelem bývalé motokrosové dráhy je spolek SVD Delta Racing Team. Jejího šéfa, mistra Evropy v autokrosu Tomáše Hrdinku, před 3 lety poslal soud na 9,5 let do vězení za daňové úniky. Před spravedlností se dodnes skrývá a s médií mluví jen advokáti. Zákaz provádění terénních úprav neznamená automaticky zákaz jakékoliv činnosti, například včetně navážení dalšího materiálu. Obec už podala trestní oznámení a ze zoufalství požádala hejtmana Michala Haška, aby vyhlásil stav nebezpečí. Neshledávám k tomuto okamžiku důvody pro vyhlášení stavu nebezpečí, nicméně to neznamená, že bych takové rozhodnutí nevydal v příštích dnech nebo týdnech. Řešení se zatím hledá a jisté je jen jedno. Hlína musí z blízkosti poldru zmizet dřív, než přijde jaro. Michal Cagala, Česká televize. A přímo ve Vážanech nad Litavou je celé odpoledne taky redaktorka Dominika Řebíková. Dominiko, také co by pro místní znamenalo, kdyby tedy hejtman vyhlásil stav nebezpečí? Stav nebezpečí by hejtman vyhlásil teprve až ve chvíli, kdyby byly ohroženy lidské životy a taky zdraví. V tom případě by příslušné úřady mohly tu krizovou situaci začít řešit okamžitě. V tomto případě tedy začít odstraňovat nebezpečný svah bez čekání na zdlouhavá
povolení. A mohli by také, úřady by také mohly nakázat příslušným firmám, aby jim pomohli v tom odstraňování, tedy třeba, aby jim zapůjčili techniku. Jak už zaznělo, hejtman Michal Hašek dnes stav nebezpečí tedy nevyhlásil, upozornil ale na to, že pokud by v nejbližších dnech mohutně pršelo, mohlo by to situaci výrazně zhoršit. Promáčená půda se totiž sune výrazně rychleji. To zatím bezprostředně nehrozí. Tady ve Vážanech mrzne a zatím tedy padá jen sníh. Také jaká jsou tedy možná řešení té situace? Já jsem dnes mluvila se statikem, který se sem do Vážan přijel na tu umělou horu Zeminy podívat. On konstatoval, že se skutečně jedná o aktivní sesuv. Za poslední dva roky se Zemina a Suť posunula o 130 metrů směrem k tomu poldru. Statik řekl, že je potřeba nejen zamezit navážení nové Zeminy a Suti a ochránit poldr, ale sanovat tu plochu celkově. Odhadl, že to by stálo desítky až stovky milionů korun. Tyto peníze by pravděpodobně musel sehnat krajský úřad. No a potom by je po majiteli staveniště nebo už několik let spíše skládky musel pravděpodobně vymáhat. Tolik tedy ještě další detaily živě z Vážan od Dominiky Řebíkové. Děkujeme za ně.